Okay, Godwin vrací úder, nenávidí moji komunitu, ale já vůbec nevím, co tady v tomhle jde. Viděl jsem jenom, že Opat dělal studio tour, který jsem viděl. Na to měl dělat reakci Godwin, což je jeden youtuber, k tomu se asi brzo dostaneme, bude tam asi nějak víc info k tomu. A teďka k tomu vyšla ještě nějaká další reakce. Každopádně, já jsem teda dneska dělal gaming day, ale ok, podíváme se ještě na jedno video, který mě jako by kámo nutí ze mě se na to dívat, já na to fakt nechci dívat, a to je Godwin. Ale já jenom Godwina znám z toho, že dělal spoustu reakcí na Sibiřana, který jsem od něj viděl, některý. Vím, že ještě dřív, když se řešili ty vapíky, co dělal Sugar Danny, tak voleně toho taky měl docela fajn komentář, ale to je všechno, co vím. Godwin live mix. Godwin Opat, zavináč, Opat máš ty, to jsem já a jeho komunita. Vrací úder. Ty vole. Jako, hele, chat, popravdě, tady s tím já nemám nic společného. Protože vy jste prostě toxický. Tak jo. Čau. Dneska si probereme reakci na reakci. Čet, musím dělat reakci na reakci na reakci. Ne, počkej. Aha, dobrý, to je převážně jenom reakce na reakci, není to reakce na reakci na reakci. Reakci, musím to fakt koukat? Tohle to je prostě, kam je to 10 minut, 24 sekund, no tak. Většinou probereme si komunity a probereme si všechno. Nebudu sem kastrkat žádný záběry na nikoho, nebudu točit reakci na reakci, reakce v reakci. Ale jde mě o jednu věc, hele už jsem... Proč psychopat Bear začal dělat reakce, že to není psychopat Bear? Viděl streamery, kteří mají toxickou... Jako chat, já nevím, tohle prostě, jak kdyby mě zavolali do ředitelny, že prostě můj zasraný fracek dělá bordel, kámo, napal nějakýho spolužáka, chápeš? Takže se já cítím, že prostě já jsem udělal úplně v pohodě klidnou reakci a vy nevychovaný zmrdi jste dělali bordel v komentech. A já to teďka ucírám, víš co? Toxickou komunitu. Řekněte stop hejtu. Hodně toxickou komunitu. Jsem dokonce viděl streamery, kteří rozdávají ban za dono. Bacha, koukat pořád doprava doleva, doprava doleva. Tady tenhle ten Flygunův speedrun mafie jsem viděl. A bylo nejvtipnější, jak jsem dostal úplně do finále. A někdo mu tam poslal tenhle otravnej donate, on to z části kvůli tomu prohrál. To bylo velmi humorné. Co tady dělá Flygun? Neruš mi do ten s***nec krtko. Mě už absolutně vyrušil ten kusek jeden, kdy, jak se jmenuje, je tady v chatu a já mu dávám ban normálně. Takovej ko... Jsem viděl spoustu... A to nebyl byl člověk, ne? Co? Jo, to byl vtip, úplně očividně. To nemůže takhle vytvrnout, kámo, jakože jeden klip asi, že Flega je toxický, že bonuje své donátory. Poznaj streamerů, ale... Ale já s opatovače tu mám jednu vtipnou zkušenost, a to je asi 2 roky zpátky. Dobře, možná to bylo míň, ale já prostě jsem tam něco napsal do chatu, něco jako ahoj, úplně nevěrá zpráva, asi 2 lidi mi na to napsali, abych ukončil svůj život, takže to byla fajn zkušenost, nebylo to moc holsam, ale jako chápu, že můžou být takový hlasité výjimky. Jednu to byl určitě Joy, kámo, to nevěřím, že by fakt zabanoval nějakou, kámo, nikdo ze streamerů nebanuje donatory. Má spousta streamerů společnou a to je, že jsou neskutečně urážliví. A mají neskutečně toxický fanoušky. OK, natočil jsem video z reakcí na Opatovo studio. Člověk by řekl, hele, podle spousty lidí to není toxický, já si myslím, že toxický to není, bylo to krapec salty, v pořádku, za jednu věc se každopádně z toho videa musím omluvit. A to je, že jsem řekl, že procesor, který Opat má, je poněkud bottleneck pro tu grafiku. Spletl jsem si edice, jako ne, co znamená bottleneck. Prostě jsem se jenom spletl. Jo, takže dobrý, tady soráč. Jinak se zároveň s tím musím Opatovi omluvit, že když o něm mluvím, tak nevystavuju červený kobereček, neházím kolem sebe třpitky a neprdím duhu. Tak se pojďme podívat na Opátkovo studíko, to bude skvělý, pojďme mu to celý poch... Já teďka, když jsem neviděl to původní video, tak ty vole to... Já musím prosklikat aspoň části, abych chápal, o co tam jde do prdele. ...stěnu, ale ty zásuvky se nedají udělat logicky na to dřevo. OK, takže on mu tam asi k tomu dával nějakou kritiku v rámci toho, co by se na tom studiu dalo udělat líp, co by mohlo být jinak. A hele, jako tady tohleto hodnocení studií, myslím, že je to super k tomu, že může dostat nějakou zpětnou vazbu ke svému studiu, co udělá příště líp, ale zároveň je dobrý tam brát v potaz, že hodně věcí můžou být čistě osobní preference a nemyslím si, že úplně všechno půjde nějak objektivně zhodnotit. Pochválit, to fungovat nebude. Co? Tak ne. Berme to takhle. Vyjádřil jsem se k jeho studiu, vyjádřil jsem se k jeho chabé slovní zásobě. A dostal jsem za to strašnou bídu. Opat, první co se hrozně divil, že jsem zvládl se svým stříhačem odstranit šum z jeho... Jo, ale to jsem uznal, že je skvělý, kámo.
Reálně, kámo, potom moje reakce byla fakt friendly. Na to, že tam, si tam, že mi tam, kámo, říká, že jsem... Ještě, že Godwin nesleduje tebe, by to nepřežil. Jet, moje slovní zásoba není tak špatná. Sice do ní zapadají slova jako fr, no cap a tak podobně, ale... to je prostě součást toho, chápeš? Takže jo. Potom je on byl toxický reálně a moje komunita není toxická, ale moje komunita je právě láskyplná, která mě prostě bránila. Tak si myslím, že je prostě celá realita. Kdyby udělal fakt jenom reakci a řekl tam jenom to, že opat má špatnou slovní zásobu, pochybuji, že by mu lidi tak nadávali. Ale prostě on použil ty nejvíc normí a nejvíc obyčejní narážky na mě, které existují, které používá každý, a za to prostě moji boji sežrali, že jo. Vlastně to, že vlastně ho zejtili, tak je důkaz toho, že jsou vlastně láskyplní. Fakt. Ale já si myslím, že v moment, kdykoliv co tvoje komunita někde na někoho útočí, tak to není úplně nejlepší vizitka pro tu komunitu. A chápu teďka, když je to, že třeba právem tam posílá nějakou konstruktivní kritiku, to jako dává smysl, ale když jakožto seš člověk z komunity nějakého streamera, co jde někomu napsat, aby prostě si ukončil život, tak neděláš dobrou vizitku tomu streamerovi ani jeho komunitě. Bottleneck je, že když máš třeba slabý procesor s tou grafikou, a ten procesor brzdí potenciál té grafiky. Jo, já jsem to pochopil, jenom neznám to slovo. To nemůžeš říct seriózně tohle, já to říkám seriózně, kámo. Helper to tak je, kdyby třeba někdo nadával mojí sekře a já jdu za ním a řeknu mu, nech toho ty zmrde, taky nejsem hater vůči mojí sekře, ale vlastně ji miluju, že jo, protože ji chráním. To je to stejný, chápeš? Videa. To můj stříhač neumí. Chápu do porovnání, nevím, jestli se to dá tak moc uplatnit tady na tohle. Pater, doslova, můj stříhač tobě psal jako prvnímu, že pro tebe chce stříhat videa. A podle jeho slov, mohl bych ho citovat, nikdy nezažil takový ghostnutí. Jo, potkávám streamery, kteří mají stříhače, kteří... Kámo, já už jsem mu odepsal reálně, fakt, nedělám si... Já už jsem mu odepsal, on mi poslal e-mail, ale to, že mi napíše a já tu zprávu nevidím. Neznamená, že je ghosting, víš co? Tohle mi zrovna taky nepřijde jako něco závažného. Mně jako taky chodí hodně nabídek od střihačů, na který neodpovídám, a to prostě, protože ty lidi se s tím kolikrát nedají práci. A nebo zrovna nehledám střihače na nějaký projekt. Jo, to je něco, s čím musíš počítat. Kámo, proč to tady Godwin vytahuje v kontextu toho, že opat tomu střihači pochválil to, že z toho videa odebrali šum nebo něco takového, ale nemění nic na tom, že někomu neodepsat na takový e-mail není nic jako příšernýho. A on mi napsal e-mail a ukázal důkaz. Chci se to fakt ukázat, že jsem mu odepsal? No, já jsem mu fakt odepsal. On mi totiž, podle mě mě kontaktoval na Instagram, kde prostě tam není šance, když teda nemáš štěstí. 5.8.1558 a mě zajímalo skvěle, jak ten e-mail napsal. Ahoj Dané, editoval jsem to video od Godwina, kdy reagoval na tvé studio na streamu, si říkal, že tě mám kontaktovat ohledně toho fixnutí šumu. Jo, takhle, aha, takže on ještě k tomu, on chtěl, aby mu napsal, okej, okay, tak to potom chápu, to je něco jinýho. Na streamu si říkal, že tě mám kontaktovat ohledně toho, jo, tady máš link na tutoriál, fakt to trvá minutu a zlepší to zvuk ze spousty shitových mikrofonů, doporučí dát padáka editorům. Opat mu odepsal, díky, jo, na tom nevidím nic špatného. A já mu 5.8.2059 odepsal. Aha, že nemůže říct, že já jsem mi dostal ghosty, když mě třeba napsal na Instagram, víš co? Jestli mi reálně napsal na Instagram, kámo, tak to není jako, že ho ignoruju, ale reálně na 99% si z té zprávy nevšimnu, víš co? Protože mi tam píše tolik lidí, že já prostě nemám power, kdo mi tam píše. Soráč. A tady mi napsal, tady máš link na tutoriál, já mu napsal, čau Michale, díky, 3 srdíčka. Neumí dělat s green screenem. Potkávám. Ale říká, že když ti napsal, že by chtěl pro tebe editovat předtím, ne teď. Ale hudinku, tohle je první e-mail od něho, chápeš to? Že on když mi napíše, hej, já nevím, jak to mám myslet, kámo. Lidi jsou prostě vegetable. Prostě brokolice, díkve. Chápeš, když on mi napíše na Instagram, kámo, kde mi napíše třeba za ten den 500 lidí, tak já prostě, i co neudělám na schvál, on prostě, jakoby ta zpráva se ztratí. Chápeš to? No kapa. Já to nedělám na schvál. A ale jako by asi bych mu stejně odepsal poprvé. Protože mě o editora píše taky dost lidí a já mám tyka svůj. Jo, jak říkám, tohle za mě není nic jako divného. Ono jakoby najít jednoho editora a vychovat ho tak, aby byl jakoby tak, jak vy chcete, to zabere třeba 150 tisíc korun. Real. Neřekl bych nutně 150 tisíc korun, ale stojí to hodně úsilí a času. To je real. No kapa. Já mám normálně celý Discord server, takový privátní, kde mám normálně školení, kde je 20 roomek, tutoriál, tam je všechno vysvětlený. Je tam třeba roomka, jak dělat miniatury, jak dávat tagy. A vás vlastně třeba miniatura, nedávej doprava dolů nic, protože v mobilu na YouTube vpravo dole je ukázaný čas, takže to bude zablokovaný. Nedávej do titlu to, co je v miniatuře. Snaž se a to je pravda, fakt. Chápu, zase na druhou stranu, pokud
třeba u grafiků nebo u editorů musíš vysvětlovat ty úplný banality, tak bych řekl, že ty editory nevybíráš dost vybíravě, jestli to dává smysl. Že vybíráš lidi, co třeba nemají ještě takové zkušenosti a potom to prostě podle toho tak vypadá, že trvá díl, než se nějak zaučej. Tak já mám prostě vlastní Discord server privátní, kde je vypsaný tutoriál, jak všechno udělat. Jak dávat zpeněžení, jak dávat miniatury, tagy a tak dále. No tak... Protože to nebudu privátní, jenom pro editory. Dedek jeden plesatej zasloužil velký... si to, co mu patří okaje. Ne, to neříkejte, že to je Dedek plesatej, To je prostě jakoby, to jsou prostě jakoby takový jakoby secret inside info. Já jsem nebral nejvíc neskupný lidi, kámo, náhodou teďka Skrýs kámo na reakce, tak vydává teďka video. Hnedka, kámo, včera jsme koukali na Bige, který youtuber to překročil. Jsem já, hype. Překročil, a dneska to už je venku. To je open, reálně. Takže já teďka prostě... Jo, rychlost je jedna věc, ale tak já nevím, co tam dělají všechno ti editoři. Já sám si myslím, že není nejlepší mít editora, který dělá náhledovky i střih videa ta kolem, protože si myslím, že přirozeně prostě bude jedna část, která mu bude pokulhávat. Když to bude třeba hrozně dobrý editor, tak nebude nejlepší v těch náhledácích. Když to je hrozně dobrý grafik, tak zase může pokulhávat jako editor, jestli to dává smysl. Že je lepší mít někoho, kdo je prostě zaměřený na to své odvětví a je v tom nejlepší. Prostě kámo, jsou dobrý videosáky. Vydává se to pravidelně, i League of Legends se vydává, je to dobrý kámo, já mám dobrý editory. Jako hej, jako jo, jak píše tady Najsíček, že jo, na jednu stranu my jsme toxic, ale 80% komentů pod tím videem je, jak si smažka fetka troská tady. Je pravda, že jakoby já bych taky mohl udělat video to, že Godwin má toxic komunitu, protože u toho Godwin vydá, ta reakce na mě, taky mě tam hejtí, víš co. Mají stříhače, kteří neumí ani základní produkci zvuku. A když už vidíš u někoho city barvy, výrazný obraz, tak řekneš to na typ. Jenom bych rád podotkl, že produkce zvuku. Bych řekl, že u YouTube videí řeší strašně málo lidí, obzvlášť jako nějaký šum. Chápu, pokud opat třeba u toho videa neměl hudbu v pozadí nebo něco takového, tak to mohli toto víc slyšet, ale zase musí si uvědomit, že pro casual diváka je to úplně uprdele. Většina lidí se na to video podívá na telefonu a na telefonu kolikrát nemá šanci slyšet, že v tom videu nějaký šum vůbec může být. Mě tady teďka v pozadí taky ty vole řve klimatizace, nebo ne řve, ale nějaký šum tam jako slyšet. Propíte nějaký výsměch? Ne. Doslova ano? Ne. To, že tvůj stříhač neví, co je to postprodukce a práce s barvama, neznamená, že to je u někoho špatně. Aby jsme se dostali k meritu věci. Ale zase, mimo ten kontext, nevím, co tam opat mohl říkat k němu, že je to špatně, to nevím, odkud jako pochází. Já jsem to video nenatočil proto, abych hejtil opata. Ani tohle, ani to předtím. Opat říkal, že mu mám napsat na maila, abych mu poradil jak na to. Takže vsuvka, můj stříháč ti to poslal na tvůj business email. Každopádně platí to, že když budeš potřebovat poradit nebo chtít poradit, nebo tě bude... To je pravda, to jsem ukazoval, že on mi napsal a já jsem mu odepsal. Co zajímá tohledně techniky ve studiu, jak to udělat a tak dále. V pohodě napiš e-mail, nebo třeba na Instagram. Opat řekl, že bydlí v dětském pokojíčku, ale že předtím 2 roky bydlel sám. To je pravda. V pořádku, máš dětský pokojíček, to je OK na kluka tvýho věku. Taky bych tak tomu říkal, třeba kdyby to byl Man's Cave, řádírna, cokoliv, dobrý, OK. Ať už Ned Flanders, řádírna, nebo Man's Cave, prostě jako dospělácký pojem, ale je to dětský pokojíček, úžasný. Co jsem já chtěl tím videem říct, že by se dalo změnit lecos v tom studiu. Třeba si koupit Elgato Facecam Pro. Budeš mít mnohem zajímavější, mnohem příjemnější obraz s manuálním nastavením. A teď přemýšlím, jako jestli by to vůbec bylo k něčemu, to manuální nastavení. Jo, nebudu V tomhle Godwin opomí jednu hrozně důležitou věc, a to je, že opatovi to je nejspíš úplně uprdele. A jo, a že v tomhle je hrozně důležitý si uvědomit, že lidi nechodějí za streamerama jako je opat kvůli nějaké vysoké produkci, kvůli kvalitnímu zvuku nebo pěknému obrazu, ale oni tam chodí kvůli tomu, že to je opat. Tam jako zatím není nic víc. To je typ streamera, který nepotřebuje si kupovat lepší techniku, protože tam ty lidi jako jim je to úplně uprdele, tomu publiku, co se na to kouká. Jo, což je to prostě, je to hrozně specifický, chápu, že to může být jako fajn zpětná vazba, ale myslím, že zrovna opat je ten typ streamera, který tady tohle jako nemá úplně iniciativu měnit. Chci citovat v celém videu, ale hodněkrát si řekl, já prostě nevím jak na to, ale OK, ono se stačí trošičku zajímat, podívat se, přečíst si, podívat se na nějaký tutoriál na YouTube, nemusíš ani umět číst, jo? Že v pohodě. Moje doporučení teda je lepší obraz, Elgato Facecam Pro. 7500 korun v akci i 6500. Je to fantastická 60 fps kamera, USBčková, která už má bokeh, to rozostření pozadí, která má
Hrozně vtipný, jak on tam úplně mu dává ty nápady na lepší kameru a tak podobně a přes hlavu mu prostě vyskočí ten neořezaný alert, to je krásný. A má manuální nastavení a podobně. A ne, není potřeba, aby měl každý strašně drahý a nadupaný studio. Já mám strašně drahý a nadupaný studio proto, že mě práce s těma fotoaparátama a s těma kamerama živí, jako v mým vlastním soukromém podnikání, ne ve streamingu. Ale přišla jedna věc. Co já udělám, že to jako upgrade brzy, tak je, že si koupím nějaký plagátosy, abych tady zabral tohle prázdno, OK? Protože tady ta zeď, tak občas je to takový jakoby hypnotizující, ať takový moc prázdný, souhlasíte? To mě se naopak líbí, jak je to jako takový jednoduchý pozadí. Takže na to dřevo dám nějaký kámo dobrý plagátos, jako jsem měl dřív, že jo, ve starým pokojíčku. Takže koupím zase nějaký anime děvku a třeba Patrika Vězdici. A tou věcí je extrémní reakce opatovy komunity. Jaký... To je pravda, klasika. Zdi. Tomu je váš, ale já jsem za sebou a teď si to posledněte vy. Tohle je vzkaz pro vás. Streamer, taková komunita. Ne, to není pravda. Čiže s těma zbrnama nemají společného. Real. Distancuju se od nich, distancuju. Já nevím, kdo je tohle ukázal, že tohle se má dělat, ale já ne. Tak to fakt není. Já se od vás distancuju, vy zbrni. Stop hejtu. Třeba opat girls, ty jsou kámo úplně hodný. Ale opat boys no, ty jsou jako ten masakr. To, že mě do chatu a do komentářů naběhne kopa dětí, kteří mě přejou, abych se odžil. Abych odžil s rakovinou. Abych... Jako v tvé chatku, to se nedop... Mě odžili rodiče na rakovinu. To bylo jako trošku extrém, to už. Tak jo, tvoje komunita byla vždycky horší než ty, pro příklad hodnocení CZSK streamerek. No, to je pravda. Já jsem vlastně kvůli mý komunitě dostal jednou ban. Jako hodně vydlabaná ty kev. Pak jsou tam komentáře. Jak říkám, to, že půjdeš něco takového napsat skrze reakci, tak tím neděláš radost nikomu. I když si v hlavě může myslet, že tím podporuješ svého oblíbeného streamera, tak neděláš mu tím jako dobrou vizitku. Táře typu, tady někdo opatový závidí. Asi příjmy a tak, ne? Evidentně to je level vydlabaná dyně, a.k.a. účetní na dálku. Nemám opatovi co závidět. Nemám, proč bych mu to záviděl. Já mu to přeju, ať si vydělává tím, co ho baví. To je absolutně v pořádku. Za mě nejlepší možná cesta. Že bych opatovi záviděl příjmy, hele, v 17 letech jsem si za svý peníze koupil svůj byt. Teď už jich mám několik, mám barák v Austrálii, určitě mu závidím příjmy. Ne, nezávidím mu vůbec nic. A potom, naopak mu to přeju. Fakt mu to přeju. Doslova bychom nepřeju mu to. Nikdy jsem nikomu nic nezáviděl. Já to taky kudu nevypřeju reálně. A... Chápu tu pointu, proč to říká, ale pro lidi, co tě neznají, tak akorát vyzníš extrémně arrogantně a vychvalovačsky. Zdravá smysl. No jak říká, chápu, proč to říká, pro ten kontext, ale vyzní to tak. A pokud něco... Tak je to spíš motivace pro mě třeba, abych já se zlepšil, abych se ze stovky lidí dostal třeba na 200-300 lidí online. Víc nechci, abych právě proto, abych zvládal interagovat s tím chatem. Další argument. Nic si nedokázal, nikoho nezajímáš. Jo, tak jasně. V horní stovce nejlepších českých Twitch kanálů. Nikoho nezajímám a nic jsem nedokázal. Za 2 roky na Twitchi. To je v pohodě, jasně. Hele, tohle je poměrně tuhá doba na diváctvo. Zase vyzní to úplně stejně, přijde mi úplně zbytečný se obhajovat před komentářema, jakože někomu závidíš a tak podobně. Jo, to je, před takovýma komentářema je zbytečný se obhajovat, že to stejně píšou lidi, kterým to můžeš vyargumentovat sebe líp a stejně jim nezměníš názor, to... Trošku to opadá s tím Twitchem a tak dále, ale vlastně nikoho nezajímám. Velmi, velmi relevantní argument. A pak už přichází jedna troska za druhou a to jsou úplný intelekt. To je jako kdyby ti někdo řekl, čau, seš ošklivej. Jak prostě s takým člověkem chceš argumentovat? Ok, čau. No, tam není co řešit. Aktuální bubliny. Tam je prostě jako, tady je jenom bublina a poslední dvě mozkové buňky se hádají o to, která bude merkat kterým okem. Tak no, tam to nebyly lidi ode mě, kámo. Jestli tam byli takovýhle hlupáci, tak ty určitě nebyly ode mě. Na mě možná koukají zmrdi, komunisti, gambleři, komunisti, ale určitě na mě nekoukají hloupí lidi, kámo. To je jediný, co na mě kouká. Čerfer na mě určitě taky ne. Kdy plešatej dětku, jaký používá šampon, plešatej dětku, ty pleško vyhrabaná, ty plešatej sku, ty plešatej starý ku, seš za boomer a tak to jede. To fakt opatová komunita není schopná vybagrovat nic lepšího, no, než... Vybagrovat nic lepšího. Vypni už to vajco, nedá se to poslouchat. Tak tohle se zrovna byli, to by je jasný. Ale jako, tohle prostě jsou jakoby, tak jakoby, to jsou jakoby easter egg joyky, víš co? Taky používáš gel na vlasy, to je prostě, to musí být úplně jakoby ponořen úplně hluboko, kámo.
Abys to pochopil, víš co? Narážku na věk a narážku na to, že si holím hlavu? Marta si, díky za 50 korun, díky. Kdybych byl doopravdy plešatej, a já bych byl rád doopravdy plešatej, nemusel bych se holit tak často, ale v pohodě. Dobrý, opaté, dívej se. Pokud budeš chtít poradit, úplně v pohodě mi napiš. Nikomu s... Hele, já, jak říkám, já jsem některý Godwinovy reakce v minulosti viděl, na mě působily vždycky jako v pohodě a upřímně si myslím, že Godwin tady tohle nemá zapotřebí. Říkal jsem Godwinovi nebo Opatovi, já jsem se asi přeřekl. No prostě viděl jsem Godwinovy reakce v minulosti. Já si myslím, že tady tohle prostě nemá zapotřebí vyjadřovat se k nějakým komentářům. Chápu, že to je možná poprvé, co nějakou takovou větší vlnu negativity zažil skrze nějakýho streamera, ale fakt si myslím, že tohle nemá zapotřebí. Že se tím akorát jako zbytečně ponížil na úroveň těch lidí, co píšou ty věci. Opatových fans nepřijou nic špatného, ale rozdíl mezi mnou a Opatem je dost rapidní. Není v příjmech. Rozdíl mezi mojí a jeho komunitou je ten, že moje komunita, když natočím reakci na Opata, se nesebere a nejde Opatovi pod video psát, jak... Nemůžeš jen tak říct. Stačí, aby jeden člověk z té komunity Opatovi něco napsal, což sám Opat říkal, že mu někdo něco psal, a v ten moment už to jako není pravdivý tvrzení. Všeobecně porovnávání komunita tak podobně. Já nevím, za mě to jsou taky strašně zbytečný, jako zbytečný argumenty. Jaký je degen? Jak říkám? Jaký streamer, taková komunita. Takže v pohodě. No, a kdyby to bylo jaký streamer, taková komunita, tak by to byli svý fréři, že jo? Což jako, ale je, vlastně má pravdu, no nic. I přesto všechno, nejsem Opatův hejtr. Já nemám důvod to nesnášet. Já jsem mu zkritizoval studio, to, že si z toho on i jeho komunita vzali víceméně kulový a ještě si to vyložili špatně, jako ty... Ne, já jsem si z toho něco vzal, kámo, ani jsem tam říkal to video, víš co, že to má třeba pravdu, že s tím, jakoby, s tím hlučením, že tam je, teda s tím šuměním, že to je fakt na... Víš co, to mě jako samotného jako mrzelo, popravdě. Ale jakoby nevím, víš co. Ale co se týče, jako to studio taky ještě upgradeu, že jo. Je důležité jakoby porovnout, že to studio mám v krátkou chvíli, víš co. Ty si nám šách na naší hvězdu a teď zažiješ hněv nezletilých. Boudík, ne všichni fans od Opata jsou takový. Za to obrovský děkuju. Těm, co jsou normální, co přijali normální. Kámo, reálně na mě prostě kouká věková, na mě hlavní věková kategorie je 30+. No kapa, kámo. Prostě 30+. Jo. Já nikdy nepochopím, proč se ti streameři a youtuberi snaží vypadat, že znají celou svoji komunitu a že vědí přesně, jak se chová a že by nikdy nic špatného neudělali. Real. To je jakožto nějaká veřejně známá osobnost, můžeš znát svoji komunitu okrajově, nebo můžeš tak nějak vědět, co na tu komunitu bude fungovat, na co ta komunita uslyší, co ta komunita ráda bude sledovat za obsah, to můžeš vědět, ale nemůžeš nikdy vědět, jestli ta komunita, nebo to, jak moc velké míry ta komunita může být toxická, nebo jak by se zachovala v případě třeba nějakého takového dramatu. Může stejně tak jako lidi uměj se otočit proti tobě, když ty něco posereš, tak se uměj úplně stejně otočit proti někomu jinému. Plus a většinou už rodiče. A to je prostě real, kámo. Jirka Král, tady kámo, my tady máme každý stream, tady chodí kámo, třeba každý stream, tady třeba 100 lidí napíše, že prostě koukáme s dcerkou, ahoj. A teď jsem posekal trávník a byli jsme se si na vás zakopat. Je mi 30 a rodič nejsem. Řekla bych, že 12 až 30. Ani názor, řekli OK, byl si trochu salty, ano, uznávám, byl jsem trošku salty. A jede se dál. Opravdu moje komunita, za to dám ruku do ohně, by to neudělala, i kdyby mě někdo hejtil. A mimochodem, Opaté, rozdíl mezi hejtem a tím, že tě někdo skritizuje, není v tom, že, jak jsi řekl, já beru cizí názor do té doby, dokud mě respektuje. A nemám jiný názor na jiný lidi, protože bych je nerespektoval. Není svět černobílej. Není, cože, ještě jedno? Koko, já se nemůžu soustředit, než si předtem. Tom, že, jak jsi řekl, já beru cizí názor do té doby, dokud mě respektuje. A nemám jiný názor na jiný lidi, protože bych je nerespektoval. Není svět černobílej. Není, buď to seš s náma, nebo proti nám. Nic takového neexistuje. To, že tě někdo skritizuje, jenom skritizuje, to znamená, ti něco vytkne, tak je dobrý se nad tím zamyslet, ne kvůli tomu začít se svojí komunitou vyvádět takovejhle cirkus. Kámo, ale já jsem byl reálně hodnej, víš co? To, že moje komunita mě prostě se zastala, tak protože mě prostě milujou. Jsem jejich mláček, je to tak se Já jsem neviděl tu původní reakci, no, takže nemůžu posoudit, jak na to reagoval Opat, ale za ty lidi můžeš nějakým způsobem ručit do té doby, dokud je to v tvým chatu, vybanovat třeba nějakou zbytečnou toxicitu, ale v moment, co to je mimo ten stream, tak s tím už nic neuděláš. Prostě. Jsem
Mimo to, že samozřejmě jako můžeš říct věci, nechoďte mu posílat hejta tak podobně, ale to můžeš udělat max tak, abys měl klid na duši. Člověk lidu by se ne, že by to pomohlo. Člověk lidu. Ne, že za svou komunitu nemůžeš, za to, co dělají, tak můžeš. Korea! Je to tvoje komunita. Já Nemůžeš, nemůžeš. Já říkám, leda bys cíleně těm lidem říkal, aby šli někomu vyhrožovat nebo psát nějaký negativní sračky. V této době, dokud bys lidi k tomu vyloženě nenabádal, tak za tu komunitu nějak neručíš. A já říkám, můžeš udělat jako ty věci, že řekneš těm lidem, nechoďte tam posílat hejt, ale to neznamená, že prostě ten hejt tam někdo nepůjde poslat. Ty s tím nic neuděláš. Jo, tady tohle, jasně, jaká komunita, jak takovej streamer, myslím si, že do jisté míry to jako pravda je, ale pořád to, že ti někdo přijde psát sračky, za to nemůže ten streamer, leda by ty lidi k tomu nenabádal. Fakt nechci být nějak nenávistnej. 99% komentářů nedostalo na YouTube odpověď. Taky proč bych se namáhal každému komentovat něco, že jo? Když nakonec je to jenom soubor. Zkusí vyčistit. No kámo, a můžu tohle zvednout? Nebo si to nemůže, kámo? Můžu jakoby zvednout, kámo, to prkínko? Když je toxic streamer, tak 20% fanoušků bude toxic taky? To je zajímavá statistika. Já právě si nejsem jistý, bro. Nemůžeš, tak to je hrot. Intelektuálně hodně málo. Čet, já mám taky intelektuální komunitu, třeba plchy 777, který napsal kdo je gay, píše stvrdí mít dva. Ale jako každý to má nějaký, chápeš. Náročných vyšplechtů. Přišlo mi to docela komický, že to fakt vypadalo tak, že ty si šel... Nemám nastavený double click, že to dělá kamceteru 30%, to chápeš, že to jakoby udělá. Znamená to, že 20% tvých diváků jsou milionáři. Ne asi, čet, tak teď je čas, abyste se konečně přiznali, kdo z vás je milionář. Ty myslíš, že jsi takový... Dávat na blky chcou dobu, já nevšimu si to. Na naši hvězdičku, to nemůžeš narušovat naši bublinku. Nesmíš, musíš jenom souhlasit, jinak nesmíš nic. Není svět takovej, že tě pochválím, ať si myslím, co si myslím, a budeme kámoši. Já tě můžu Ale to, že někteří lidi se streamerama a youtuberama mají šíleně parasociální vztahy a v moment, co toho youtubera někdo jakoliv skritizuje, tak i kdyby to byla pravda, tak ty lidi z komunity jsou ochotní to přehlídnout jenom kvůli tomu, že toho streamera mají rádi. To je reálný problém. To, jako to, co teďka říká Godwin, je naprosto valid. Ale hrozně zbytečně si to za ně podkopal, no prakticky tím, co říkal v tom zbytku videa. Nemít rád, já tě můžu v tom předtím nepochválit a přesto všechno se můžeme bavit úplně normálně. Zbytek. To má pravdu, souhlasím. To, jaký mám výraz, neovlivním. To, jaký mám věk, neovlivním. To, jaký mám názory, dokážu ovlivnit. A upřímně, ten názor u mě zůstává furt stejný. Tvý studio opaté garbage. A šlo by to velmi lehko a velmi levně a velmi rychle předělat. Na fakt topovku a pecku. A myslím, můj názor je takový, že moje studio je moje studio a to, komu se to líbí a nelíbí, mi může být uprdele. Hlavní je... A jo, no. To souhlasím. Že se líbí mně. Ale důležité je, aby pro tebe to bylo praktický, aby to by to vyhovovalo a nějak jako to neovlivnilo to, že to se to třeba nějak nehodí k tobě, tvoje komunita to nemá v lásce kvůli Bůh ví jakýmu důvodu. Jo, důležité je, aby to prostě fungovalo pro tebe a pro ten content, co děláš. Že nemáš jako tipťo vyladěný zvuk nebo kameru, jasně, může to být škoda, ale důležité je si uvědomit, co máš za publikum. Myslíš, že investice... Protože já tady bydlím, já tady trávím čas. 1000 korun by tomu svinsky prospěla. Streamer nemusí mít drahý studio, ale streamer by měl... Ale je pravda, ano, já tady chci udělat určité změny a chci ho upgradeovat. Chtěl bych tady třeba fakt koupit nějaký ty plakáty a ještě nějaký prostě masírovací ty věci ještě. Postel ne, kámo, postel jako nebudu kupovat, ale ty plakáty, já to tady není taky jako prostě... Jo, ta postel na zemi, to je pravda, to byl dobrý bizár. Třeba takový suchý, že jo. Svý studio jako svoji vizitku. Jo, mý studio je moje pracovní vizitka. Jediné, co je tady navíc kvůli streamingu, jsou světla a myslím, že mixák. Mixák bych asi normálně neměl, i když jako já nedělám moc voice-overu, takže mixák bych tady neměl. Všechno je to jenom o přístupu. Buď to se můžeme rozčilovat, že jsem si dovolil na tebe reagovat a komunita z toho může dělat strašný cirkus a úplně jako se obracet na ruby, anebo se prostě můžeme normálně bavit a třeba si vzájemně poradit. Měj se krásně. Tvoje komunita taky, jak se má krásně. A... Tak jo, čet, máte si mít... No, to jako závěr v pohodě. Krásně. A já souhlasím. Hele, Godwine, máš pravdu. Souhlasím s tebou v určitých věcech a určitě se ještě potkáme. A každému přeju to, co přál on mě v komentářích. Mějte se hezky. Čus, čus, čus. Jo, ještě bych doplnil jednu věc. Můj vážný výraz je prostě můj vážný výraz.
Reálně si myslím, že Godwin nikdy nemusel nic točit, tohle vše. Chápu to nutkání se vyjádřit, ale myslím, že to mohl podat hodně jinak. Jo, myslím, že tady tímhle tím jako dosáhl akorát toho, že lidi, co předtím byli na jeho straně zůstanou a lidi, který to ta předchozí reakce nasrala, tak zůstanou pořád nasraní. Jakože ten výsledek je takovej, že se jako nic nezmění. S tím taky nic nenadělám. Nebudu si dělat plastiku jako Joker, abych se ti víc zamlouval. To je creepy. Ach, lídej, dědo. Já si zdradu. Taky prostě... Neděláme kvůli nějaký hroty. No nic, ty vole. No, tak tohle bylo jako zbytečný drama, že jo? Ale tak, content je content. No, jak říkám, myslím si, že ta Godwinova reakce byla jako zbytečná, že to nikomu nějak nepomohlo, nikomu to názor asi úplně na nic nezměnilo. No, tak jako, content chápu.